Ahoj, já jsem Šimon, studuju na Matfizu teďka prvním rokem a kromě jiných věcí tak hraju i CZFka, co se takovou budovíme, co to je. A teda děkuji, že jste přišli, protože chápu, že jako konkurovat LSDčku není jednoduchý úkol. Takže jo, ještě než další věc než začneme, je, že ty slidy jsou dostupné na té adrese. Vzhledem k tomu, že na pár slidech budou jako věci hodně malým písmem, tak ačkoliv se to budu snažit jako vysvětlovat a nějakým procházet, tak se může stát, že třeba něco nepřečtete nebo něco takového. Takže si mě když tak zeptejte, nebo si to můžete otevřít a kouknout se na to v klidu někdy po přenášce. Takže první věc bych se zeptal, kdo už jste někdy o Capture the Flag slyšeli? Kdo už jste někdy Capture the Flag hráli? Nikdo skvělý, tak to dobře. Takže vy, co jste se přihlásili, tak asi tušíte, že to, o tom to dneska nebude. Bude to spíš o něčem takovýmhle. Čeho jsme na KSP. Jo, ale možná by to mohlo mířit tím směrem, nesprávným. Jsme na KSP přednáškový akci, takže asi nemusím jako představovat soutěží a jako, koncept soutěží, koncept úloh a jako koncept řešení úloh, takže si prostě jenom řekněme, že CTF-ko má nějaké úlohy, ty úlohy se většinou týkají kyberbezpečnosti nebo něčím s tím souvisejícím. Za ty úlohy se získávají body a za ty body jste potom vysoko na výsledkovce a máte z toho dobrý pocit, dobře vyřešené úlohy. Jak takové řešení úlohy vypadá, tak to je ta věc, ve které se toho KSPčka liší, řekněme. Úloha může vypadat třeba takhle. Tak to je dostaneme, open datovka, ne KSPčka. Dostaneme adresu nějaké stránky webu a naším cílem je se do ní v uvozovkách nabourat, prostě získat vlajku, která je někde v ní skrytá, tam, kam by se za normální okolností jako nikdo neměl dostat. Pokud jsou organizátoři hodní, tak tomu dostaneme i zdrojový kód, takže si můžeme přečíst přesně, co ta aplikace dělá. A takže můžeme jít jako na jistotu a vlastně v tom případě hledáme to nebezpečné místo v tom kódu a hledáme, jak ho zneužít. Cílem je teda získat tu vlajku, za tu vlajku potom zavedneme do portálu a jsou za ní body. Takže na tímhle jako ty soutěžíci dumají, když CTF-ko řešejí, i když na tom dumají hodně. A když tu úlohu vyřešejí, tak získají za ní takovouhle vlajku. Ty flagy mají většinou nějaký takovýhle formát, prostě na začátku něčím začíná, potom to má chlupatice, vevnitř je nějaký řetězec. Když tu vlajku zadají do toho portálu, kterou jsme si ukazovali, to je zase ta stránka s těma úlohama, tak za ní získají body. A to je samozřejmě důvod k plný oslavě. Pokud tu úlohu se snažím řešit a nejde mi to, tak prostě nic se nestalo, prostě CTF-ko skončí. A já si potom přečtu tzv. Write-up, kdy prostě někdo napsal, kdo tu úlohu vyřešil, jak se to mělo řešit. A já se z toho můžu něco dozvědět a příště už to třeba vyřešit. No a asi se ptáte, jako proč bych takovéhle věci jako vůbec dělal, proč bych prostě trávil svůj drahocenný čas, který jinak trávím před obrazovkou počítače, znova před obrazovkou počítače. Tak myslím si, že na CTF-ku se dá naučit spoustu jako užitečných věcí. Kromě toho prvního bodu, který jako má věřil nějaký jako hacker mindset, prostě toho, že nevěřím tomu, že funkce, safe escape opravdu jako escapeuje ty data bezpečně, opravdu jako tam nepustí nic, co by mohlo dělat problémy, ale snažím se jako zpochybňovat to, co to skutečně dělá a to mi potom může pomoct jako napříč jinýma odvětvíma, ať už informatice nebo jinde, protože to je prostě, když potom něco debuguju, tak vlastně dělám úplně stejný proces. Získám relativně široký příhled napříč různýma oborama informatickými, to si takhle ukážeme, protože ty CTF úlohy se dělají do různých kategorií a ty kategorie a to spektrum je dost široký. A samozřejmě prostě, když řeším nějakou úlohu a trávím na ní 5 hodin, 6 hodin, 7 hodin, potom celou noc a
furt na ní sedím prostě a vím, že ona musí mít řešení, protože prostě něco, nějaká chyba tam být musí, ale já ji prostě nevidím, něco dělám špatně. Prostě naučí vás to překonávat těžké problémy a být nějakým způsobem vytrvalý. A samozřejmě ten další skvělý benefit toho je, že ve chvíli, kdy hledám, trávím čas tím, že hledám chyby v cizím kódu, tak potom, když píšu svůj vlastní kód, tak si zamyslím, no tak tady to APIčko, který vrací informace o uživatelích, tak co bych jako s tím mohl udělat za Darebarnu? Prostě není nějaký způsob, jak by nějaký strašně zlej člověk mohl získat všechny údaje a mohl by našim prostě uživatelům, těch lidem v té stránce posílat nějaký SMSky, prostě získat jejich telefonní čísla. No a naučí vás to si klást ty otázky při psaní vašeho vlastního kódu, což je, myslím si, že strašně důležitý, aby tohoto programátoři si se ptali sami sebe a kladli si otázky nejenom to, jak ten kód rychle běží, ale to, jak je bezpečný a co se s ním dá udělat jako darebák. No a potom to mi samozřejmě zábava, ale to je, myslím, že nám všem jasný. Takže, jak jsem říkal, úlohy v CTF-ku se dělají do nějakých kategorií. To rozdělení jako není definitivní, není tam prostě nějaký jako složitá taxonomie toho, co už je tohleto a co není tohleto. Ale jsou tak typově, si tu úlohu většinou zařadíte do něco z tohoto. Dobové úlohy jsou jasné, to je prostě jak bylo i v tom příkladu na začátku, nějaká ta webová stránka, do který se nějakým způsobem mám dostat a udělat něco, co by normálně nemělo jít. Pwning, to je exploitování binárek, zneužívání vyloženě programů. To si taky tomu řekneme něco víc. Asi u každé z těch kategorií mám připravený jeden takový entry level příklad, kterým si ukážeme, o čem ta kategorie vlastně je. A potom další několik příkladů, který pokud budete mít zájem, tak můžeme si i ukázat něco mírně pokročilejšího. No. Reversing, o tom taky budeme mluvit. To je zjišťování, co nějaký program dělá jenom ze strojového kódu. Krypto, tak to změna si nemusím vysvětlovat. Mám nějaký zašifrovaný text, řekněme, a mám přijít na to, jakým způsobem ta šifra jde prolomit, nebo jakým způsobem třeba byla špatně naimplementovaná, nebo jakým způsobem zneužít nějakou chybu v generování klíče, kterým byla zašifrovaná, a tak dále, tak dále. Forenzika, to je asi taky není potřeba tolik vysvětlovat, dostanu diskový obraz nějakého počítače, nebo obraz RAM paměti nějakého počítače a mám z toho zjistit, co se na tom počítači dělal, co tam dodělal a tak. No. MISC je takový, to je z takového anglického slova, který pořádně neumím vyslovit, bohužel, ale prostě pod to se dá zařadit vlastně všechno ostatní, co se nikam nevejde do těch ostatních kategorií, takže tam můžeme najít programování a spoustu dalších věcí. Potom ještě nějaký další kategorie, ale ty hardware, ty se taky dokážete představit, co by tam mohlo být. Mobile, tak to je cokoliv, prostě cokoliv, co se týká mobilních zařízení a ty další dvě, jako asi nebudu nějak dál rozvádět. No, takže trochu bych vás chtěl varovat, protože o čem teda teďka přijdeme k těm konkrétním příkladům těch úloh a může se stát, že prostě každý ten level obtížnosti má někde jinde, já jsem vybral ty úlohy a ty věci, co budu říkat na základě nějakého předpokladu, takže se může stát, že budu se snažit, aby jste jako rozuměli všemu, ale nemusí se mi to úplně povíst, takže když tak se ptejte, prosím, jo? Takže, jak vypadá taková velice jednoduchá webová úloha? Máme nějakou webovou stránku, která má tento zdrojový kód, napsaný v Pythonu, ve webovém frameworku, který se jmenuje Flask. A ta aplikace má jenom takhle prostě pár řádků, asi možná to je pod 20. Má jedinou funkci a to, že cokoliv, co napíšeme za lomítko, tak to nám vlastně v té stránce vrátí. Takže pokud tam teda nedáme nic, tak to vypíše jenom Hello Stranger. Pokud tam dáme World, tak to napíše Hello World.
Takže na první pohled by se zdálo, jako jak tohleto, co s tím může být špatně. Když si všimneme, tak vlastně v tom případě jsme na nás autoři byli hodní, takže jsme dostali ten zdrojový kód. Takže můžeme vidět, že vlajka je uložená tady v tom konfiguráku té aplikace, v nějakém tom objektu v Pythonovském, který, nebo slovníku lépe řečeno, který obsahuje konfigurace té aplikace. Takže tam ta vlajka je uložená, takže nějakým způsobem se k té vlajce musíme dostat. Napadá někoho při pohledu na toho ten kód, kde mohla být ta chyba? Jo. To formatování konstruktu, už by tam se dal nějaký cross-site scripting, nevím. Cross-site scripting je dobrá myšlenka. To nám už úplně nepomůže, nicméně jako ta myšlenka je správná. Jako asi budu pokračovat dál, protože bez je to takový, že člověk musí přesně vědět, jako co ty funkce v Pythonu znamenají, což prostě pokud není zrovna Python vývojář, což jako nikdo tady nejsme, tak to nevíme. A proto naštěstí máme dokumentaci, takže si můžeme přečíst, že jo, máme tady nějakou tu funkci read template string, tak vzhledem k tomu, že už ta aplikace teda vlastně nic moc nedělá, nebo ten program, kromě tady těch de facto třech řádků, který se spustí, když pošleme nějaký požadavek, tak se můžeme teda zamyslet, co se na těch třech řádcích děje. A asi nejzajímavější je tady ta funkce, tady ten render template string. A když se podíváme do dokumentace toho frameworku Flask, ze kterého ta funkce je použita, tak tam najdeme, že ta funkce se používá k vyplňování nějakých templateů, nějaký šablon, že když máme třeba nějaký mail textovej a když chceme napsat na začátek ahoj, ahoj Mílo, ahoj Květo, tak vlastně nemusíme prostě nějak složitě to konkatenovat ze dvou různých stringů, ale uděláme prostě jeden textový řetisec, takzvanou šablonu, a tam oddělíme těmahle chlupaticema to místo, kam se nám vloží ta proměna, například to jméno, jako je tady v tom případě, a potom to dáme, tu proměnu dáme jako parametr té funkci, a ona to za nás doplní do toho stringu a udělá prostě hello Charlie. Takže, když se nad tím zamyslíme, takže když pošleme požadavek na lomeno world, co se stane, tak v první řadě se vykoná tady ta řádka, že jo? Ale tady to je trochu divný, protože tohleto vlastně funkce .format v Pythonu zavolána na stringu, tak vlastně dělá úplně to stejné jako ta funkce render template string, že jo? Takže ten string .format name, tak už jenom to samo o sobě vloží to jméno do té proměnné greeting. Takže potom greeting, už tady v tomto bodě, je v proměnné greeting uložený hello world. A tohleto hello world potom se teda ještě předá jako parametr té funkci render template string. A ta funkce render template string jako si řekne, no tak mám tady nějakou teda šablonu, chce programátor po mně chce, abych tu šablonu jako sparsoval. No ale nejsou tam žádný ty chlupatý závazky, nejsou tam žádný proměnný v tom, takže to prostě jenom vypíšu. A že jo, tohle to teda funguje, ale když se nad tím zamyslíme, tak v tomhletom bodě ta funkce render template string už nemá žádný způsob, jak rozlišit, co byla jako součástí šablony, ta bezpečná část toho kódu a co byl ten vstup od toho uživatele, co bylo tady to, co jsme dali sem. A to znamená, my teďka můžeme tomu dát nějaký vstup náš a ten se dostane až k té funkci render template string a ta ho sparsuje jako tu šablonu. Ne jako nějaký ten nebezpečný vstup od uživatele, že by ho tam jenom vložila, ale sparsuje ho jako tu šablonu. To znamená, že jsme si vyrobili kalkulačku. Když
když se podíváte, tak když tomu dáme to místo chlupatá závorka, 7x7, chlupatá závorka, chlupatá závorka, tak k tomu ta funkce render template string přijde, že jo? Tady se to teda vloží do téhle funkce, tady z chlupatá závorka, 7x7, chlupatá závorka, bude to tady v téhle proměnný, to se potom předá jako parametr té funkce render template string, a ta funkce render template string k tomu přijde a řekne, no tak jsem dostala od programátora prostě požadavek na to, abych vynásobila 7x7, tak to tam prostě vložím do té templatey jako 7x7. A se 49, takže výsledek je 49, takže hello 49. Tohle je hodně zajímavý, protože teď máme teda moci, můžeme dělat cokoliv, co ten programátor může dělat v té šabloně. Jako nějaký úplně náhodný týpek z ulice, teďka můžu počítat příklady a domácí úkoly z matematiky, tady na té webové stránce. Takže od tohohle kroku už nám vlastně chybí jenom kousíček k tomu, abychom se dostali, máme teďka jako hodně silný primitiv, hodně silný, dalo nám to prostě další možnosti, které můžeme jako prozkoumávat, k tomu, abychom se dostali k té vajce. To je to jako hodně závažný nález. Takže se můžeme zabořit do zdrojového kódu toho Pythonového frameworku Flask, který se používá pro vytváření těch webových stránek, včetně tady tý naší. A zjistíme, že tady nějaký funkce create, ginger environment, bla, se do globálních proměnných v rámci toho kontextu té šablony přidá proměnná config. Tak ten config slovník té aplikace jako takový. Asi, aby prostě programátoři mohli přistupovat k věcem konfigu přímo v té šabloně a jako dělat s tím cool věci. Ale v našem případě se nám to náramně hodí, protože my teda můžeme vlastně přistoupit k té proměnný config s indexem ten super secret, což víme, že tam by měla být ta lajka a ta aplikace prostě to, jak jsme si říkali, to sparsuje, řekne si, jo, tak chce po mně lajku, tak to vypíšu lajku a vypsala nám to lajku. Tyhle tý kláse zranitelností, a tady tý kláse problémů se říká SSTI, neboli Server Side Template Injection, a to hlavně to slovo injection je tam důležitý, protože vlastně hodně v kódu se setkáme s tím, že bereme nějaký vstup od uživatele, kterýmu nevěříme, a potom ho někam přeposíláme, nebo ho dáváme, nebo ho připojujeme jako stejně nějakým jiným požadavkům třeba do databáze, že jo, typicky. A tady může docházet k řadě problémů, jako třeba v tomto případě, kdy prostě nejde rozeznat pro tu aplikaci, která potom ten vstup zpracovává, co je ten důvěryhodný vstup a co je to uživatele, a potom právě vznikají tyhle ty takzvané injekce. Takže to by bylo k této můžeme jít oslovovat. Ještě na tomhle místě jsem chtěl zmínit jako další potenciální problémy a další jako zajímavé věci, se kterými se můžeme se webových úlohách setkat. Nevím, jestli jak moc máme zájem a nevím, jak moc jedeme na čas. Na 30, jo. No. Jak byste zájem, kdyby ještě říct něco o webu, zajímá vás to, nebo máme spíš posunout, jo? Já bych kořil do toho ten web. Dobře. Jo, taky myslím. Dobře, tak jo. Tak jako máme potom ještě docela dost, tak to nebudeme úplně přehánět, ale nicméně, jak jsem říkal, prostě potom typicky v těch těžších úlohách, tak se setkáme s nějakýma komplexnějšíma webovýma stránkama, komplexníma aplikacema, který postihují samozřejmě komplexnější problémy a těžko odhadnutelnější. Hodně zajímavý jsou třeba insecure deserialization, když serializace objektů má nějaký objekt, já to napíšu takým jako pseudokódu, a ten má prostě nějaký vlastnosti, nějaký properties, a když já chci ten objekt serializovat, tak co to vlastně znamená, je, že všechny tyhle ty vlastnosti, které jsou
Jo, tady může být dáme ještě barva srsti. Tak vlastně všechny tyhle proměny, které patří k tomu danému objektu, tak to vezme a vlastně je zařadí za sebe a udělá z toho třeba string, nebo JSON, nebo vlastně cokoliv. A ten string potom může poslat někam po síti, nějakým požadavku, nebo vám ho vrátí HTTP požadavku, když ho někam uložíte. A potom, když budete chtít znova použít tady ten objekt, třeba tu kočku, tak mu zase pošlete zpátky ten serializovaný třeba JSON, čili že to by vypadalo jako nějak, že tady bude ta kočka. No a tady vlastně bude mít vypsané všechny ty vlastnosti a tak dále, takže tohle to bude jeden velký string, že on ten JSON vezme, rozbalí si ho a udělá z ní zase zpátky jeden objekt jako v tom programovacím jazyce. A tomhle úkonu se říká serializace, převedení na tom textovou reprezentaci, a deserializace, převedení zpátky na ten objekt té paměti. A v některých programovacích jazycích a v některých knihovnách, které se pro tyhle ty úkony používají, tak můžou nastat docela závažné problémy v tom, že můžeme specifikovat třeba metodu, jak řekneme teda, že se držíme Pythonu, tak dost často se můžeme setkat s metodou nějakým třeba unpack, nebo nějak tak se to většinou jmenuje, která se zavolá ve chvíli, kdy má být nějaký ta textová reprezentace serializovaná, zpátky převedená na ten objekt. Takže my třeba ta kočka bude mít počet nohou, počet přední nohou a počet zadních nohou, a my během jako tady proměnou, takže to bude mít nastavený na 2, ale je to taky nastavený na 2. A my během té deserializace to budeme chtít sečíst třeba a uložit to do nějaký jiný vlastnosti toho objektu. A z nějakého důvodu tam nechceme to mít uložený jako další proměnou, takže na to máme speciální funkci. No a ve chvíli, kdy ten deserializovaný objekt přijímáme z nějakého nedůvěryhodného zdroje a máme v této deserializační funkci nějaký jako bug, protože nepředpokládáme, že by nám tam chodili nějaký untrusted data, že? Protože jsme to jako my zase realizovali, tak předpokládáme, že to, co nám přijde, tak je jako důvěryhodný, že jo? Tak se nám může stát, že potom, když ten útočník pošle nějaký jako hodně evil kočku, vlastně to bylo jedinýho, tak se spustí ta deserializační funkce a tam natropí nějakou neplechu. Třeba jako v PHPčku je těch zranitelností jak Neseto, v Pythonu taky, knihovna Pickle, nevím, jestli znáte, nebo jste někdy používali, tak tam jako je potřeba být hodně opatrný s deserializováním neověřenýho a nedůvěryhodného vstupu. No. Co jako bývá častá část webových úloh, tak je takzvaný blackboxing. A to je v tom případě, kdy v té aplikaci teda bohužel nemáme zdrojový kód a musíme jako trochu hádat, co se po nás chce. Se používá takzvaný deadbustování, kdy vlastně hádáme adresář na tom serveru a snažíme se zjistit, jestli ten adresář tady existuje nebo ne, a případně jestli jo, tak jestli jsou v něm nějaké zajímavé informace, nebo to nemusí být jenom adresář, ale soubory třeba, že jo. A parametr mining, tak to je to stejný, akorát že s getovejma nebo s postovskýma parametrama. Takže může být, já nevím, že když přidáme otazník debug na konci mailové adresy, tak to vypíše nějaké zajímavé informace. Jak si říkal to XSS, tak to byla velice dobrá poznámka, protože samozřejmě XSS je taky problém, a taky jsou na to CTF-kový úlohy. No, většinou máš nějakého XSS bota, který si potom tu stránku otevře, tam se mu to XSS spustí a udělá to nějakou neplechu. Protože na rozdíl od toho všeho, co jsme tady zatím diskutovali, tak XSS je zranitelnost ne na tom serveru, v té aplikaci samotné, ale vlastně u vás na počítači. Že asi znáte JavaScript. Takže to je kód, který se spustí u vás na počítači ve chvíli, kdy si otevřete nějakou stránku, a vlastně veškerá bezpečnost ve vašem prohlížeči a na klientovi, což je to, jak se vlastně prohlížeči říká,
tak je založená na tom, jak je založená těch doménách. Na doménách. A to znamená, že pokud mám adresu třeba třeba, nevím, patek.cz a adresu ksp.mff.suni.cz, tak vlastně veškerá bezpečnost na webu, kdyby třeba na KSP, na KSPčku jste měli výsledky, jste měli čerstvě opravené vaše úlohy a nechtěli byste, aby se k ním patek.cz dostal, že jo. A vlastně původně, někdy ještě v 90. letech, bylo možné s JavaScriptem na patek.cz napsat takový kód na patek.cz, aby když jste si otevřeli patek.cz, tak on v sobě vložil ksp.mff.cuni.cz a tam si přečetl obsah té stránky, že jo. A tohle to je jako fakt špatný. Že to znamená, že pokud já bych měl špatný den a na ksp.cz, na patek.cz něco takového nasadil, něco, co by třeba načetlo vaše internetové bankovnictví, vložený v té stránce, jako takzvaný iframe, a použil ten JavaScript, který by přečetl celý ten obsah, tak mám všechny vaše údaje prostě o tom, co jste kdy platili a samozřejmě ještě mnohem další horší věci. A proto se zavedla věc, který se říká Same Origin Policy, a ta zabezpečuje to, že JavaScript na patek.cz může přistupovat k jenom věcem na patek.cz. JavaScript na ksp.mff.cuni.cz může přistupovat jenom k věcem na ksp.mff.cuni.cz. To je prostě, že to oddělení, to je prostě, nejde, aby jedno přistupovalo ke druhému. A to je to, kde přichází do hry XSS, protože pomocí XSS, kdyby můžu injektovat, že jo, pozor, injekce, to už jsme dneska jenom slyšeli, injection, do ksp.mff.cuni.cz nějaký náš útočnický JavaScript, který potom budu dělat to, co chci já. A když tohleto udělám, tak můžu pustit taky kod JavaScript na ksp.mff.cuni.cz, protože si řekne, no tak je to ksp.mff.cuni a chce přistoupit ke ksp.mff.cuni, je to v pohodě, prostě není tam žádná restrikce. A ten JavaScript potom samozřejmě může tyhle ty věci, ty důležitý osobní citlivý údaje, co na KSPčku mám někam exfiltrovat, někam poslat ke mně a já mám vystaráno. Takže to je XSS a to jsou tvoje celé zranitelnosti. Další zajímavá věc je taková jako... Mě nedostřekat, kolik máme času. Dokolik, kdy jsme začali a kdy musíme skončit? Půl hodiny přednášíš. Půl hodiny? Podle mě. Dobře. Tak to já se radši posunu a případně k těm dalším dvěma bodům se o nich můžeme poradit někam, pobavit někde po přednášce, jestli bude zájem. Přesuneme se k další kategorii, přesuneme se k pwnu. Jak jsem říkal, pwn spočívá v exploitaci nějakého programu, nějaké binárky, takové, kterou si prostě zkompilujete z C, když žijete nějakou úlohu, nebo prostě jen tak si program rozprogramujete. Řekněme, že máme následující úlohu. Dostali jsme tento kód a ten program jediné, co dělá, je, když spustíte, tak se vás zeptá na nějaký vstup. Jiný je string, tak mu dáte vstup, máte mu textový řetězec a on vám řekne, no tak teďka skáčeme někam tady na to číslo. A co je zajímavé, když se podíváme do toho zdrojového kódu, tak je tady funkce nějaká vuln, která vlastně přišle ten vstup a potom vypíše ten řetězec a potom je tady funkce flag, která vlastně jediné, co dělá, je, že otevře soubor s vlajkou a ten vypíše. Napadá někoho při pohledu na ten kód, čem by mohla být chyba? Buffer overflow možná? Nevím, jak to bude dělat C-čku, ale tím, že to asi skáče na nějakou adresu v paměti, to bychom mohli skočit na adresu té funkce a tu funkci spustit. Velice dobrá myšlenka a buffer overflow jsem tady slyšel taky. Je to vlastně přesně to, nebo jako věc, co nás může trochu hintnout, je když se podíváme do manuálu té funkce gets, což je tady ta funkce, která se používá k křeštění toho vstupu, tak první věta, kterou uvidíme, je never use this function. gets reads a line from setter in into the buffer pointed to by blah blah blah.
A co je důležitý, tak je tady ta věta. No check for buffer overflow is performed. Takže ta funkce get, tak nekontroluje délku toho vstupu, to znamená, že můžeme ten náš vstup může být jakkoliv dlouhý. A proč je tohoto důležitý, si ukážeme hned v zápětí. Ale než se k tomu dostaneme, tak si musíme vysvětlit, jak se vůbec taková funkce volá a co to přesně znamená, jako takový rychlý intro do toho, jak máš počítač volá funkce. Takže pojďme si říct, že asi už jste někdy slyšeli, že počítač má nějakou paměť, že jo? Wow, šokr. Tak pojďme si říct a tuto paměť si představit jako nějaký pole, nějaký prostě array, který bude indexovaný nějakýma číslama. A zavedeme si taky dvě proměnné, nebo tři, lépe řečeno. Instruction pointer, stack pointer a base pointer. Který budou znázorněny tady těmhle šipkama podle těch korespondujících barviček. A tyhle ty proměnné v sobě budou mít vlastně indexy toho, kam právě ukazují. Jsou to vlastně pointery, jsou to šipečky, že jo, ty názvy napomínají. A konkrétně tady té části paměti, která nás bude zajímat, se říká stack, že jo, to jste také si slyšeli, zásobník. A je to trošku jiný zásobník, stanoví ten zásobník, který jako si pod ním představíte, ale vlastně funguje stejně, má vlastnosti zásobníku má rozhodně. Takže, tato šipečka nám teda vždycky bude ukazovat, kterou instrukci, nebo který teda řádek v tomto případě se právě chystáme spustit. Což je toto, která nám přiřadí do proměnný str, tady nějaký textový řetěz, nějaký string. Takže se pojďme podívat, co to udělá. A tady ten textový řetězec najednou máme na stacku. A ten důvod, proč je na stacku, jak jste asi mohli uhánout, že v C-čku na obecně programovacích jazycích se lokální proměnný v rámci funkce, že jo, tady máme jako funkci main, tak v rámci té funkce se její proměnný ukládají právě tady na ten stack a vždycky to, kde jsou ty proměnný uložený, je ohraničený těma pointerama stack pointer a base pointer. Jsou tady ty dvě šípečky, že jo, že tady ta žlutá nám, to je ten base pointer, takže to nám vždycky ukazuje na ten base, na ten základ a tady ta fialová, tak vždycky bude ukazovat na ten poslední prvek v tom stacku, že jo. A protože to je stack, tak se stackujeme věci na sebe, skládáme, tak se plní moc hora. Od zdola nahoru, jak můžeme vidět. A teďka jsme si teda uložili nějaký textový řetězec this is a local string, což je zajímavý, ale jako pro naši úlohu a pro náš pokus exploit ne zas tak tolik. Co přijde dalšího, co vlastně spouštíme dále, funkce test, která je něco zajímavější. A my si můžeme říct a můžeme se zamyslet nad tím, že pokud pouštíme nějakou funkci, tak my jsme tu funkci vlastně mohli spustit odkudkoliv, že jo? Kdyby ta funkce test mohla být spuštěná ještě jednou třeba tady, nebo někde nějaký úplně jiný funkce, pokud by ten program byl větší. A my potom, kdybychom skočili jenom do té funkce test a potom bychom byli nakonec, tak teďka bychom nevěděli, co máme spuštět jako další, že jo? Byli bychom tady a nevěděli bychom, kam jít dál. A proto, než kamkoliv skočíme, než tu funkci budeme spouštět, tak si musíme někam poznamenat, kde jsme byli před tím, než jsme spustili tu funkci. Lépe řečeno, si poznamenáme, co budeme spouštět dál, potom co ta funkce doběhne. Takže to uděláme. Takže teďka jsme teda spustili funkci test a jsme ve funkci test. A na stack jsme si poznamenali adresu, kam skončíme potom. Adresa je teda, vlastně zase, když si to představíme jako pole, ten program, kde ten program jsou jako ty instrukce, tak ta adresa je index v tom poli, který budeme jako spouštět dál, po tom, co zakončíme spouštění tvojí funkce test. A mimo jiný jsme si tam taky napsali, poznamenali, kde končí stack té funkce předchozí, znamená v tom případě main. Takže ten končí tady. Takže až se potom vrátíme do funkce main, tak abychom mohli zrestarovat ten stav těch pointů. A teďka dál nás čeká přiřazení do nějaký jiný proměnný string, takže to se taky provede, že už to už víme jak.
prostě to, to jenom šoupne na stack. A teďka se zavolala nějaká funkce printful, to se zavolala úplně stejně, jako se zavolala funkce test. Do toho teďka nebudeme zabíhat, prostě řekněme, že teda jsme zavolala funkce printful, skončila funkce printful a vrátili jsme se, skončila funkce printful, zjistili jsme, že jsme na konci testu a na konci testu jsme vzali hodnotu tady týhletý, hodnotu týhletý adresy na stacku, že jo, protože tam nám ukazoval ten, ta žlutá šipečka, to jsme si vzali a tam jsme skočili, to znamená, tam jsme přesunuli ten instruction pointer a to, co budeme spouštět dál. Že? Takže, takhle nějak ve zkratce funguje spouštění funkcí a ukládání lokální proměny na stack. Je to to jasný? Minus? Dobře. Jo, samozřejmě ve skutečnosti to vypadá trochu jinak. Já se mluvám, že tohle není teda ale vůbec čitelný. Nicméně... Můžeme to... dělat poslou? No, no, asi no, jako to spíš pro ilustrační účely, než... No, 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 super, tak to se celá na kameře, nevím, tak bude ho vidět, ale to asi lepší. Takže tohle je vlastně ten skutečný strojový kód té funkce main, to je takzvaný disassembler, a tohle je skutečný strojový kód té funkce test. No, a tady asi to není úplně ve skoupu a cíl tý přednášky, jako teď to nějak víc rozebírat, takže přesto můžeme jen tak jako glosovrnout a vrátit se k té naší samotné úloze. Takže teda řekněme, že jsme, pojďme se podívat, co ta binárka skutečně dělá. A řekněme, že jsme teda prošli všim tady tím, tady to nás teďka nemusí zajímat, tady to se nějaký jako nepodstatný věc, co nastavují, jak se chovají vypisování a takový. To nás nemusí zajímat. Teďka jsme před tím důležitým a kritickým místem, před tím zavoláním funkce bool. Takže se pojďme podívat, co se stane. Takže jak jsme si ukazovali na tom předchozím slajdu, tak se uloží ta adresa, kam budeme skákat. Potom, až budeme s funkci volno hotový, že jo? To znamená, že se uloží adresa tady tohohle returnu a taky se uloží ta main stack adresa, a to teďka pro nás nemusí být zajímat. A teďka další je vyhrazení nějaký proměny buff, která má nějakou velikost buff size, která je tuším 64 bytů. A to se přesně stalo. Takže teďka na stacku máme tady místo 64 bytů na ten buff. A možná už tušíte, jako teda, co bude následovat, ale nebudeme předbíhat a poctivě to dokončíme. Jo, teda, teďka se bude volat funkce get, že jo? Která teda vezme nějaký ten náš vstup a uloží ho do toho buffu. Takže řekněme, že náš vstup byl test string, takže ten se na ten stack uložil. A teďka budeme spouštět funkci printful, opět, která nám jenom něco vypíše. A to už zase teda opět jako není tak podstatný. Ale my se teďka můžeme zamyslet, že teda ten náš vstup byl tam napsaný na ten buffer, do toho bufferu uložený na tom stacku. A vzhledem k tomu, že jsme si teda přečetli tu stránku v manuálu k té funkci get, tak nás může napadnout, co by se stalo, kdyby ten náš vstup byl větší než těch 64 bytů místa, který jsme si na to vyhradili, že jo. Tady máme těch 64 bytů a potom tady jsou teda nějaké další věci. Tak co by se stalo, kdyby ten náš vstup byl větší? No stalo by se tohleto, že jo. Stalo by se to, že bychom teda zapisovali, že zapsali bychom do těch 64 bytů a potom bychom vesel zapisovali dál, protože ta funkce get, jak víme, prostě si nehraje na nějaký velikosti a na nějaký jako limity, ta prostě jede a přepisuje, dokud má nějaký vstup. Takže bychom přepsali, jak to je, base pointer, ale to není tak podstatný, hlavně bychom přepsali ten tu adresu, kam budeme skákat potom, co budeme s tom funkcí vuln hotový. Tyhletý adrese se říká return adresa a na tom místě v paměti, kde předtím bylo tady ten return, předtím byl index toho returnu, tak teďka je nějaký náš vstup. Takže přesně, jak říkal kolega, tak tam teďka můžeme zkusit zapsat tu adresu té funkce print flag, ale to zase trochu přibíhám. Nejdříve si pojďme ověřit, že nám to funguje a zdá se, že jo,
že jsme tomu dali spoustu Aček, rozhodně víc než 64. A skáčeme na nějakou funkci 4.1.4.1.4.1, na nějakou adresu 4.1.4.1.4.1.4.1, což 4.1 v hexadecimálce je ASCII kód pro velké A. Takže to vypadá nadějně. Takže se nám povedlo přepsat tu return adresu a máme teďka, můžeme se s tím programem dělat, co chceme. Není to super. Já bych řekl, že to je super. A můžeme tam teda napsat i tu adresu té funkce flag, kterou zjistíme velmi jednoduše, prostě na nějakým object dumpem, nebo v tomto případě v GDBčku zjistíme tu adresu a potom jenom uděláme to, co musíme udělat. Znamená, figurujeme nějaký takzvaný payload, nějakou prostě ten náš vstup, který zapříčiní to, že se odehraje to, co chceme, aby se odehrálo. Víš, že je tady spousta háček, což je ten padding, který naplní ten 64-bitový buffer, a potom tady na konci je ta adresa, která je vložena jako takhle zvláštně, a to trochu naopak, že jo, ta adresa té funkce pak začínala 8 něco, tady nám začíná tady osmičkou, a to je z toho důvodu, že procesory jsou takzvaně Little-endian, znamená, že ten pořadí bytů je tam přehozený. Ale to nás nemusí znervozňovat, protože se nám povedlo vypsat vlajku a jsme s úlohou hotoví. To je to jasný? Jo, nejdu moc pomalu nebo rychle, nebo si to řekněte. Dobře. Takže, tohle to bylo hezký. A pojďme si ukázat, jaký další jako kulišárny na nás kategorii pomůžou čekat. A ty si říkáte, jako, tohle to musí být hrozně častý, že prostě někdo zapomene na to ověřit jako dílku vstupu a potom někde zapíše, kde by neměl zapsat. No, je to častý, bohužel. A prostě i, tady nějaký binárce to v pohodě, ale ve chvíli, to máte třeba ve vašem webovým prohlížeči nebo v operačním systému a někdo na tohle ten ček zapomněl, tak to může mít jako fakt vážné konsekvence. A proto jako se lidi snaží tímhle tím věcem předcházet a snaží přijít na věci, které by mohly pomoct tomu zabránit. Tady jsou tři opatření, které se proti těm problémům používají. Opět nevím, jak moc do hloubky mám zacházet. 16.04, tak to asi spíš trochu tak to asi spíš přeskočíme. A nicméně, pokud by vás něco z toho zajímalo, tak rozhodně se s váma o tom rád popovídám. Případně nějaká půlnoční pocket je taky varianta. No nicméně, co ještě řeknu, tak je, že ta naše binárka, kterou jsme exploitovali, ten náš zamítelný program, tak má všechny ty protekce vyplý. Ten červený text. A kdyby ty protekce byly zaplý, tak to rozhodně nebude tak jednoduchý, jaký to bylo. Takže nemusíte panikařit, že jako to útočníci mají takhle jednoduchý, mají to mnohem těžší. Reversing je, jak jsem řekl, vlastně docela podobný tomu pounu, akorát v tomto případě nemáme se nepřipojíme někam vzdáleně, jako u toho pounu, že jo, protože tam, kdyby to bylo přímo ta vlajka rovnou v tom, tak kdyby byla přímo ta vlajka přímo v tom zdrojovém kódu, tak to nemusíme exploitovat, ale prostě jenom skopírujeme, takže tam se připojíme na vzdálený server u toho pounu. U reversingu se nepřipojíme nikam, tam jenom dostaneme binárku přímo k nám a náš cíl, náš úkol je tu vlajku získat z ní. Takže řekněme, že máme nějaký takový program, který zjevně jako parametr přijímá vlajku a ve chvíli, kdy tomu dáme špatnou vlajku, tak to napíše wrong flag a to je vlastně všechno, co jako můžeme dělat. Takže se můžeme zamyslet, jestli naším cílem je tu vlajku jako jen tak uhodnout nebo jí zkoušet všechny kombinace, což by asi bylo jako docela nadlouho. Takže to nebude strategie. Ale co strategie může být, je se podívat, co ta binárka dělá. Že ta binárka není nic jiného než nějaký strojový kód, který ten procesor, pokud tu binárku spustíte, poslušně vykoná. A
vám nic nebrání se podívat, co ten procesor vykonává a jak ty instrukce vypadají. Tomu slouží specializovaný programy, pokud teda nejste jako někdo hardcore, kdo to dokáže číst jen tak. Jako například GDRA, krokové dračík, plivající nuly a jedničky, vyvinutý NSA, a který teďka vlastně zveřejnili a je volně dostupný, je to open source. A má docela hezký prostředí na to se dívat, jak binárky a strojové kódy vypadají a co dělají. Takže, jo, teda takhle to. Ještě než se přesunu na ten další slide, tak takhle vypadá ten program. Takhle můžeme vidět ten takzvaný disassemblenutý strojový kód. Tady to jsou vyloženě ty instrukce, co ten náš procesor vykonává, jedna za druhou. A tady je nějaká představa toho GDRY o tom, jak asi mohl vypadat ten kód, ze kterého se to kompilací udělalo, ten strojový kód. Takže není to přesně to, ale oni mají prostě nějaký chytrý algoritmy a nějaký chytrý přístupy, který dokážou z toho jako vykuchat ten jakoby pseudo C-čkový kód, který vám to vypíše a usnadní vám to tu orientaci, usnadní vám to orientaci v tom programu. My zjistíme, že že ten program je takzvaně striplej, znamená, že není poznat, co je jako main, není poznat, co jak se jmenují další funkce, ale jako to není vůbec důvod panikařit, protože když se podíváme do té funkce entry, která tam vždycky bude existovat, protože ten procesor musí jako zjistit, kde má začít s tím spuštěním, že jo? Tak je tady funkce libc start main, která jako parametr přijímá jednu jedinou funkci. A jako, když se to jmenuje start main, tak je nějaká pravděpodobnost, že ta funkce, kterou to bere jako parametr, tak bude main, že jo? Takže tady se podíváme, jak ta funkce, na kterou to přijalo jako parametr, vypadá, tak zjistíme, že jsme asi měli pravdu. Protože vidíme, že z toho bere nějaký parametry, argc a argv asi víte, jako co na jak funguje, že jo. První je počet argumentů toho programu a druhý je pointer na místo té paměti. No, pojďme říct, že ten druhý jsou prostě ty argumenty samotný. A pokud teda ten počet argumentů je 2, tak se tady něco stane a je tady nějaký for loop, nějaký if a nějaký put wrong flag. To vypadá zajímavě, případně tady correct flag, to vypadá ještě zajímavěji. A pokud ten program nemá 2 parametry, tak se vypíše ten usage a vrátí to s jedničkovým statusem. Takhle vypadá ten, no vám to dokážu udělat jako graf toho, jak vypadá exekuce toho programu. Takže si můžete udělat představu, že tady je nějaký zjevně loop, protože to šipka jde zpátky, tady je nějaká podmínka, která potom ukončí a jako dá se na základě toho udělat dobrá představa o tom, co to dělá. Nicméně, pojďme se teda soustředit na tady tu část, která je teda pro nás zjevně zajímavá. A můžeme vidět, že se prochází se čísla od nuly, to tady je nějaký for cyklus, který jde od nuly do 0x15, to asi není poslední, co přesně to je za číslo decimálce, a vždycky se čte jednička. A jo, tady to je jako trochu confusing, jenom trochu, ale řekněme, že celý tady tohleto, tak jsou čísla od té 0 do té 15, že to je ten lokal C, kde máme uložený to přičítátko. A to se přičte k adrese toho argumentu druhého. A tady tato operace je xorování. XOR. A to se vyxoruje s hodnotou na adrese, na který odkazuje tadyto. Takže se vlastně vezme ten náš vstup, vždycky znak po znaku se vezme ten náš vstup,
vyxoruje se jeho hodnota s hodnotou tady na té adrese a ještě indexovaný tím indexem toho znaku v tom vstupu. A to se, pokud se to nerovná znak v tady tomhletom stringu, to se opět indexovaný tím míčkem, tím počítátkem, tak to vypíše wrong flag. Že to by mohlo naznačovat to, že ve chvíli, kdy vyxorujeme ten to, co je uložené tady, to s čím se to xoruje, s tím se to ověřuje, s tímto, takže dostaneme tu naši vajku. Předpokládám, že xor znáte a víte, jaké má vlastnosti. Takže to pojďme zkusit udělat. Takže my se podíváme na to místo v tom programu, kde je uložená tady ty data. Skopírujeme si to jako byty v hexadecimálce a pomocí CyberChefu, což je takový nástroj, který nám umožňuje příjemně konvertovat, šifrovat a provádět různé věci s textem. To skonvertujeme zpátky, teda to skonvertujeme z hexu a vexorujeme to s tím jedním stringem. A když to uděláme, tak zjistíme, že olala, jsme získali vlajku. Takže můžeme tu vlajku předhodit tomu programu a opravdu našli jsme tránovou vlajku a máme většinu úlohu a můžeme jít na pilu. Když se podíváme na nějaký pokročilejší úlohy v reversingu, tak se setkáme hlavně jako s odpuskací a s tím prostě, jak to udělat pro ty soutěžící těžší, aby z toho kódu vyčetli, co teda vlastně dělá. A je to jako docela zajímavá disciplína tohleto. Speciálně pokud máte něco, co něco třeba šifruje a něco xoruje se nějaké místa v paměti, nebo třeba existují i obfuskery, který ten samotný kód, který budou vykonávat, mají někdy uložený a musí vlastně někým čím proxorovat. Tím si ho dešifrují jakoby a potom tam skočí a spouštějí ten a tohle se strašně blbě se s tím cokoliv dělá, pokud to máš několik stagí a to je prostě, dá se to, jsou na to speciální metody, ale rozhodně to není tak jakože otevřeme, koukneme, vidíme a vyřešeno. Co je zajímavá věc a co tady asi zmíním, je takzvaná symbolic execution, která si klade otázku, že jo, pokud máme nějakou tu funkci, která nám tu vlajku vypíše a kam se prostě chceme dostat. Chceme se dostat v tom kódu, tak my se můžeme položit otázku, co se musí stát, abychom se do téhle části dostali, aby se tady to spustilo. A to, když si to převedeme na set problém pomocí různých specializovaných nástrojů, tak my můžeme si pokládat jako otázky, jo, takže abychom se dostali sem, tak musí tady ten if platit. Ale aby tady ten if platil, tak musí být tady to. A tady ten register musí být tady to. A prostě uděláme si z tohohle ohromnou set expressionu, kterou potom narveme do nějakého set solveru. Z3 je taková jako obecná teorie Kruger a Anger je přímo jako framework designovaný přímo na tuto činnost. Že prostě tomu dáte jako místo v tom programu, kam se chcete dostat a řekněte Anger pracuje. A ono to za vás udělá, což je jako tak hustý, většinou, nebo no, je to docela komplikovaný a asi to nebudeme dobíhat. Co je tady na obrázku, tak jak jste si mohli všimnout, vypadá to jako Minecraft. A není to Minecraft, je to Minetest, což je jako open source clone Minecraftu. A to, co tady vidíte, tak to jsou dvě ROM paměti. Tady každý tady z těch buněk je jeden byte. A tohle to byla úloha, kterou jsem připravoval pro ECSC v Praze. A to byl vlastně jako hardware, lomeno reversing. A v těch pamětích tak bylo v jednom uložený instrukce, kterým byla uložená vlajka. A on to provádělo různý aplikace, vyprávěl to ten program, nebo ona to spíš byla taková jako kalkulačka, než skutečný počítač. A potom potom z toho nějakým způsobem se měla získat vlajka. Takže i takhle můžou vypadat reverzovací úlohy. Pojďme se přesunout na krypto.
máme času. Oh shit. Půlčku. Půlčku. To je dobrý. Tak co? To ne. No, tady to mám. Řekni mi teda, že máme nějaký takovýhle, nějakou takovou úlohu. Tady vidíme, že se něco generuje, nějaký jako random, nějaký náhodný, pojďte nějaký náhodný čísla. Tady jsou nějaký úplně totálně šílený, crazy, nevím, co ten člověk hulil, lambda, Python funkce, který teďka budeme ignorovat. A potom je tady ta zajímavá část, která jakoby to takhle namazuje tady nahoru. While true, tady to vypíše nějaký ty. A na základě toho, co ten člověk zvolil v tom menu, tak to buď vypíše C-čko, což je ta zašifrovaná vlajka, která zašifruje tady, že jo. From flag input M, což je to zpráva, asi vlajka, která se zašifruje tady to funkcí ENS, což je tady ta šílená věc, kterou budeme ignorovat. A to se uloží do F-ka. Když zvolíme jedničku, tak se nám vypíše ta zemní zašifrovaná vlajka. Když zvolíme dvojku, tak máme prostě se zpustit jeden kus kódu. Zase teďka na něj nebudu zabíhat a radši vám ukážu, jak to vypadá. Takže když zvolíme tu jedničku, tak nám to vypíše vlajku. Když zvolíme dvojku, tak se nás to zeptá, co bys chtěl zašifrovat. My řekneme, že jsme chtěli zašifrovat naše oblíbený Ačka, že jo, 4.1, to už víme, co je. Tak ono to vypíše encryption key, nějakou masku pravdy, whatever that is, a ten kryptogram, což je asi teda ten zašifrovaný text. Zašifrovaný ten text, co jsme tomu přehodili. Tak, abych vám ušetřil hodně trápení a několik desítek minut strávení s tou šileností pythonovskou, tak jsem nějak jako shrnul, co to teda vlastně dělá. Takže, jak jsme říkali, na začátku to vygeneruje nějaký to péčko, tvéčko a enko. To enko je ještě, není úplně náhodně generovaný, ale je, jsou tam nějaký konstanty, je tam nějaký interval, ve kterým to číslo bude. Rozdělí zprávu do 16 bytových bloků. Jo, takže se bavíme o této funkce ENS vlastně. A když v případě, že ta zpráva nemá délku násobku 16, tak se dopaduje se nulama, prostě se tam na konci přidají nuly, lépe řečeno teda 0 byty, kterým se to prostě zarovná na těch 16 bytů. Potom každý ten blok té zprávy to vyxoruje, že jo, xorování, to už známe, s kvéčkem, který to předtím náhodně vygeneroval. A tohoto kvéčko to nejdříve zašifruje pomocí AS, což nevím, jestli znáte. AS Advanced Encryption Standard si můžeme pro účely této přednášky představit jako černou skřínku, nebo úplně černou ne, do který, proto vypadá nějak, já tam potom na dalším slajdu, tak možná k ASu se dostaneme za chvilku. Omlouvám se. Takže to zašifruje pomocí AS a důležitý je, že pro ten AS bude použitý nulový inicializační vektor, vysvětlíme za chvilku, a jako klíč se použije to péčko, který taky se náhodně vygeneroval. A tohleto se bude takhle se bude šifrovat každý ten blok té zprávy, s tím rozdílem, že se k tomu vždycky přičte kvéčko, se k tomu kvéčku, kterým šifrujeme tím ASem, přičítá index toho bloku té zprávy modulo n. Takže po nějakým době se ten klíč bude opakovat, ale bude se opakovat lépe řečeno přesně po n blocích. Že? Takže z tohle můžeme vyvolit nějaké poznatky nebo pozorování. A to je, že to teda je vlastně blokový XOR toho našeho vstupu s nějakým keystreamem, generovaným ASem, keystream to je prostě ten jako řetězec nějakých pseudonáhodných bytů, a se kterým se to xorujem, to se generuje tím ASem, že výstup toho ASu je to, s čím xorujeme naši zprávu. To znamená, že pokud ten náš vstup by byl Ačko, a pokud by ten pseudonáhodný keystream vygenerovaný tím ASem byl Bčko, a tak pokud by to náš vstup byl samý nuly, tak dostaneme přesně ten výstup z toho ASu, že jo? Dostaneme přesně jenom ten keystream. A zároveň si můžeme vzpomenout, že nám to tady ten encryption key vypsalo,
To nám vypsalo to péčko, jo? Tohoto je vlastně péčko. Ono to je sice teda obfuskované ještě tím, že tady ta maska je pravdy a ta, tam, kde je nula, tak tam to lže. Tam, kde je nula, tak ten byte na té pozici, tak není pravdivý. A budeme muset to zkusit víckrát, a složit ty pravdivý byty tak, abychom získali celý to péčko. Takže se vrátíme sem. No, ale teda, když získáme takhle to péčko, tak můžeme, ale získáme ten přímo ten výstup z toho ASu, tak vzhledem k tomu, že jako AS je ta nějaká symetrická šifra, to znamená, že to jsme zašifrovali, tak můžeme ji dešifrovat, jinak by to byla šifra na nic, že jo? Tak můžeme ten výstup z toho ASu dešifrovat tím klíčem, tím Pčkem, a získat zpátky to kolečko, že jo? Protože to kolečko v první řadě bylo tím ASem zašifrovaný, je to jakoby ten plaintext, ze kterého se to potom všechno generuje. No a potom, když získáme jak Pčko, tak Qčko, tak můžeme tu naši vlajku jako dešifrovat, že jo? Bo to z toho se ještě dostaneme. Každopádně prostě tím tím získáme jak Pčko, tak Qčko, což jsou jakoby ta tajemství, která ještě nemáme. A z toho můžeme potom tu vlajku dešifrovat. Než se k tomu ještě dostaneme, tak tady je diagram, jak plus minus funguje AS, sliboval jsem, že to vysvětlím. Takže AS je střídy takzvaných blokových šifer, tedy předtím, než cokoliv šifrujou, tak si to rozdělí na bloky. V případě ASu to jsou 16-bajtové bloky. A tenhle ten blok, na ty bloky se to takhle rozdělej, co plain text, tak to je jeden blok. A tím, že vlastně to kvéčko, který šifrujeme tím ASem, tak víme, že je 16-bajtový, že jo, tam bylo u random 16 bajtů, generujeme 16 bajtů, tak tady to všechno můžeme ignorovat, že máme jenom jeden blok, že jo, inicializační vektor víme, že je 0, takže to vlastně vyksurujeme s 0, takže se nic nestalo. A potom to jde tady do té magické krabičky, která se jmenuje Block Cipher Encryption, která, o který vlastně pro účely této prezentace nemusíme nic vědět, jenom to, že prostě když se do ní nasypne plaintext a nasypne se do ní klíč, tak vybluje nějaký ciphertext, zašifrovanou zprávu, a ve chvíli, kdy to uděláme naopak, ve chvíli, kdy otočíme a uděláme to naopak, tak z ní vypadne zpátky, co jsme do ní hodili. Takhle ve zkrátce fungují blokové symetrické šifry, takhle ve zkrátce funguje AS. No, jako v reálu tady to je nic jiného, než že to jako nahradí nějaký byte za jiný a trochu to protočí, je propermutuje a udělá to jako velký halo okolo toho, ale jako, nebudeme to zabíjat. Takže, jak jsme říkali, všechno, co musíme udělat pro získání péčka, je, že si prostě vygenerujeme, zašifrujeme si těch zpráv víc nějakých svých a ono nám to pokaždý vypíše ten encryption key, který je pokaždý stejný, že jo? Když v rámci jednoho běhu toho skriptu. A z toho si složíme vždycky pomocí těch masek pravdy ten náš toši, naše finální péčko. Že to jako nebylo tak složitý a péčko máme. To je dobrý začátek, ale my nesmíme se nechat zaslepit naším úspěchem a pokračovat dál. Takže potřebujeme získat kvéčko. Jo. To péčko bylo použitý jako klíč k tomu ASu. Takže najednou mám a my jsme věděli, jak my víme, když tam pošleme samý nuly, tak tady na tom výstupu tak získáme přesně to, co z toho ASu vypadlo, že jo? Přímo ten výstup, zašifrovaný kvéčko de facto. Tohle je prostě zašifrovaný kvéčko, ASM s tím klíčem P, který jsme získali na tom předchozím slajdu, a s tím inicializačním vektorem samý nuly. Takže není nic jednoduššího, než prostě otevřít Pythonu, importovat prostě AS a zavolat ASMU, s tímhletím klíčem v módu CBC s inicializačním vektorem samý nuly. Chceme dešifrovat to zašifrované kvéčko. A to chceme vyprintit jako hex. A to udělá přesně to, co jsme tomu řekli, a máme něco, co zdánlivě vypadá velice dobře jako kvé. Takže to vypadá nadějně. Takže teďka máme jak péčko, tak kvéčko a můžeme to zkusit dát dohromady. Takže si
vlastně tady to jen zachováme. Proto mu jako nemusíme proučovat, to poznat samozřejmě zrozumně. Prostě si nastavíme Bčko na tohle, Bčko na tohle, tohle na toto. A tím, že vlastně xorujeme, že jo, tak ta šifra je symetrická. Znamená, že, nebo není symetrická, prostě použijeme přesně systémní operace, které jsme použili, byly použitý pro to zašifrování, kde šifrování se zpátky. Takže vlastně můžeme zavolat funkci encrypt s tou vlajkou, která je ten, teda je to zašifrovaná, co nás to vypadla, s tím kvéčkem. Ale jako možná vás mohlo napadnout, že nemáme enko, že jo? To byla další věc, co se generovala a co jsme neviděli. Tak enko si prozatím nastavíme na jedničku, že to je takový hezký číslo a uvidíme, co se stane. Takže když toto spustíme, tak zjistíme, že jsme získali jako zajímavé věci. Jako tady to vypadalo nadějně, potom se to jako trochu pokazilo, potom to zase chvilku vypadalo nadějně, a potom to zase se pokazilo a potom tak ke konci jako to vypadalo už úplně nejvíc nadějně, ale zase zrovna před tím nejdůležitějším se to utlo. Takže může nám dojít, že tohleto se děje kvůli tomu enku, že jo? Protože k tomu kvéčku vždycky přičteme vlastně číslo toho bloku. A může nám taky velice snadno dojít, že tady tohle můžeme to enko triviálně zjistit. Protože když si vezmeme tu délku toho odpadu mezi těma dvouma čitelnýma částma a spočítáme si, jak je dlouhá a vydělíme 16, což víme, že je délka toho bloku, že jo, v ASu, a tak zjistíme, že tam je 11 těch bloků. Plus ten jeden blok na začátku, který byl čitelný, a tím získáváme, že n se rovná 12. A opravdu, když teda s tím stejný program enko nastavíme na 12, a máme prostě svou vyšifrovanou zprávu. Takže to je super. Toto vzhledem času asi taky trošku přeskočím, nicméně jako opět jsem připraven se o tomto s kýmkoliv rád pobavit. No, jako to krypto v CTFkách je jako je fakt hustý, pokud vás zajímá hardcore matika a obzvlášť jako kryptografie, tak prostě tam je neuvěřitelná možnost využití, ale jako spousta těch věcí vyžaduje prostě vysokoškolskou matematiku, teorii čísel a prostě fakt hodně cutting edge jako výzkum této oblasti, ale prostě i tak spousta jako středoškoláci prostě můžete dozvědět a naučit samozřejmě. Forenzika, to už vezmu jen tak jako totálně šmahem, protože mi to přijde jako je docela jasný. Takže máme třeba obraz disku, obraz paměti nějakého telefonu, nebo Androidu, toho třeba co máte v kapse, a máme v zadání, že je vlajka ve zprávě v aplikaci WhatsApp. Takže naším úkolem je z toho WhatsAppu vytáhnout s tím, že? Takže si vygooglíme, najdeme, kde WhatsApp a jak WhatsApp uchovává zprávy. Můžeme se přitom něco dozvědět o tom, teda, jak jsou teda ty naše data vlastně skladovaný, že jo, a co to teda, jak to šifruje, nebo nešifruje, nebo co to dělá vlastně. Najdeme nějaký research paper, nebo nějaký tutoriál, prostě jak to udělat. A tím máme jako, to zkusíme nějak udělat, zjistíme, že to třeba nefunguje, tak zkusíme něco jiného. Zjistíme, že je tam ještě nějaký jiný háček. A pokud se budeme dostatečně dlouho snažit, tak to získáme a jako naučíme se, zjistíme, jak funguje WhatsApp nebo náš telefon a další věci. Typy těch úloh jsou rozliční, od obrazu těch disku k obrazu paměti. To je celé zajímavé, že během toho, co ten počítač běží a vy vezmete obraz toho, co má v paměti RAM, tak z toho se dá zjistit spousta informací. A tím, že vlastně všechno, co na tom počítači běží, tak v paměti RAM nějaký informace má, o tom, co je právě na displeji, o tom, co máte právě ve schránce, o tom prostě všechno, co se na tom počítači děje, tak to z toho všechno, tohleto se z toho dá vytáhnout. Je na to utilita, která se jmenuje volatility, a pomocí ní se s tím pracuje. Zajímavé jsou samozřejmě ty úlohy, kde volatility vám nepomůže a vy musíte jako hledat, jak ta struktura té paměti vypadá, potom na základě nějakých heuristik jich umět hledat, a jako, to je potom docela zábava i. No, analýza síťového provozu
asi taky není potřeba komentovat, prostě mám nějaký síťový záchyt a nic se snažím něco vykoumat. MISC, to už totálně vezmeme šmahem, to jsou prostě úlohy všech různých možných tvarů a způsobů, který jste nevěšli do těch ostatních kategorií a prostě vám může být fakt cokoliv. Typicky The Catch, což je taková jako česká ZTF, jsou regex křížovky, všechny, vše jako oblíbené. Nebo je ZTF, která se jmenuje Hackerset, kterou organizuje americká Air Force. A tam se zase hackují satelity, nebo se pro ně plánují různý trajektorie, že máte prostě za úkol vyfotit nějakou jako vojenskou základnu a potřebujete naplánovat ten program pro ten satelit tak, jako když se má zapnout, když se má nabít a aby to prostě všechno vyšlo a byl na tý zrovna správný čas na správném místě a mohl pořídit tu fotku. Že to je jako taky prostě hodně zajímavý, si myslím. A nebo třeba neutralizace bomby. Takže tady to je to taky úloha z ECSC a Honzy Černohorskýho, kde byl za cílem prostě zneutralizovat bombu a zjistit, jak ta bomba funguje. A no, někdy ty úlohy v MISCu mají tu vlastnost, že jsou až jako moc takový, jakože musím si to hádat, nebo není úplně jasný, co se po vás chce, nebo no, je to takový jako, ale MISCový úlohy můžou být i fakt dobrý a to je potom fakt zábava. No, takže tím se vracíme a uzavíráme teda to kolečko a ten průhled světem CTF-kových úloh. A teď se asi můžete ptát, jo, super, jako teď jsem celý natěšený nebo natěšená si to zkusit, tak kde si můžu něco takového zahrát? Tak je stránka, která se jmenuje ctftime.org, která koncentruje informace o všech CTFkách, co právě běžej, který budou běžet. Takže tam, pokud nebudete mít někdy přes víkend co dělat, když zavítáte, a tak zjistíte, že právě přes víkend jde v Americe se, většinou to je tak, že se hraje přes víkend, že prostě před 48 hodin přes víkend běží nějaký CTFko a po tom víkendu to skončí a vyhodnotí se to. A pak jako každý týden běží něco a samozřejmě tím, že to je online, tak můžete hrát kdekoliv po celém světě, takže když v Americe pořádá někdo CTFko, tak tam můžete, vy si tam můžete zasoutěžit. Pokud by vás zajímalo něco vyložení českého, tak to je asi The Catch. Jako nic lepšího v tuto chvíli neexistuje většího, což je organizovaná CESnetem, to jsou těch, co dělají Eduro, a jako, jsou tam docela nikdy povedený úlohy. Případně kybersoutěž, ty jste možná slyšeli, na mě se někdy stane, že ty úlohy nejsou úplně jako ideální, nebo úplně jako inspirující, řekněme, ale jako když to překonáte, tak se potom dá právě dostat kvalifikovat na ECSC, což je evropská varianta, což je takový evropský CTFko, kde každý stát postaví prostě svůj tým a ty se potom se jedou na jedno místo a tam prostě dva dny řeší CTFkový úlohy a to je potom jako fakt skvělý. No, pokud by se někdo měl se zahrát s někým, tak máme takový jako tým a občas si před víkend zahráme, takže pokud jste měli zájem, tak se můžete ozvat. No. Na závěr chci ještě zmínit také Defense CTFka, který jsou zase trochu něco totálně jiného. A to spočívá v tom, že nejenom, že se snažíte do té aplikace jako nahackovat do nějaké webové stránky a získat vlajku, ale vy máte tu aplikaci i vlastní. Každý tým má svoji vlastní webovou stránku, každý tým má stejnou webovou stránku jako funkcionálně, ale každý tým má svoji vlastní instanci. Je prostě tady tým 1 má instanci, tým N má instanci. A vy ve stejný čas, co se snažíte vyexploitovat instance těch ostatních týmů, tak se snažíte zabránit útoku na tu vaši instanci. Znamená, typicky to vypadá tak, že hledáte zranitelnost v aplikaci, a když ji najdete, tak co nejrychleji napíšete exploit, který všechny ty ostatní týmy vyhackuje, ukradne jim lajky, a zároveň hned opečujete, hned zabezpečíte tu vaši instanci, aby u vás tomu nedocházelo. No. A potom z toho, potom tady to je třeba analýza trafiku z nějakého CTFka, to je nástroj, který se jmenuje jako Tulip, ale to je asi nepodstatný. Takže tady můžeme vidět, že zrovna prostě přichází tak flag out, takže zrovna prostě nám unikaly vlajky a my jsme moc nevěděli, co s tím. Takže prostě musíte jako analyzovat ten kód,
zjistit, co se děje, zorientovat se, zapečovat to a dej do toho víno. A potom teda tohleto je s tím, že to se z jiného nástroje, který naopak ty vlajky exploituje, tedy ty se ostatní týmy v ní získá vlajky, exploituje je a potom ty vlajky odevzdává do toho portálu. A za to získáváte body. Asi se můžete ptát, jestli k tomuhle všemu jsou nějaké kuchařky. Jsou. Velice doporučuju Life Overflow na YouTube. Třeba takový týpek z Německa, který natáčí videa nejenom o bezpečnosti, ale i obecně jako o střevech, počítačů a o dalších velice zajímavých věcech. Potom jako na CTF Timeu je speciální sekce Write-upy, ze kterých je tady ten screenshot, kde můžete prostě najít právě to, jak různý jiný lidi řešili různý úlohy a dá se z toho jako spoustu naučit, spoustu bodní. Potom existují tematické weby. Portsfigure je o webových zranitelnostech. Nightmare je takový jako ucelený, jak by řekl, soubor write-upů na Pwn a Reversing. Asi uhánete, že z toho jména, no. Pico CTF je skvělá věc. To je CTF pro americký středoškoláky a tam jsou skvělé postavení úlohy od velice jako jednoduchých po ty složitější, po ty ještě složitější a mají to moc hezky udělaný. Třeba doporučuji, případně kyber soutěž, no, ale tam má ty háčky, o kterých jsem už mluvil. Můj původní plán byl nějaký CTF na všech připravit, ale bohužel Matfis a život a tak jako hits hard, takže se omlouvám a nic nemám, ale to vás mi odpustíte. A tím bych vám poděkoval za pozornost a doufám, že se něco naučili.